pravdu přiznal, tak tě absolutně chápu s tou drobnou mílkou. Teď ale Peking, který dostává pochopeno, no a následně i Blogis. Dramatizuje vývoj tohohle kola, Blogis si tady vylepšuje svou pozici, tahle mu umožní získat jeden kill, sprayem najde i druhý. No a Morisko poslední v 1v3 situaci a přečíslení Jesuby bude nakonec úspěšný. Způsob, jak jim přiloží ruku k týmu. No a že tady rozhodně bude, k čemu potřebovat tu ruku přiložit, nebo ani taky. Ne. Kvapen, ta bomba ale bude pletutá, to se Desty postará a teď samozřejmě Desty aspoň ví, kde se nachází jeden z vypařů. Tohle by ale mohl být ten klíčový problém. Dvě vypa na retakeu, to fakt nechceš proti AKčku a vipu, který měl dostatek prostoru, k tomu se připravit a minimálně o. Teď ale Honest, který si může užít ten první kill, informace o levím, která tam byla získána díky tomu stínu a možná trošku trčící postavičce. Honest ale pokračuje dál, double kill, který tady zapisuje a možná i třetí, ale tomu Zuris překazí, nicméně neočekává tam Lekra a ten si pro něj dojde. Může zahrozit pop flash, který tady sice přijde od Blogise, ale to umožní Moriskovi získat nejenom jeden, ale hned dva killy a Pechir bez šance, 1v4. Jedním killem minimálně, ale to možná už v tuhle chvíli nezvládne nic vyřešit, i když v kombinaci s Moriskem 2v3 by mohla být úspěšná a teď už stavově srovná. Fantastickou pozici s tím tancem kolem defaultu, tohle bude ale pouze jeden kill, tohle je málo. Cecil v 1v2 situaci s tím AVPčkem to má ale rozehráno dobře. Tady Smoke, který mu z nemožní vizi, no ale jeden kill z toho bude, tady bude čas a Cecil to zvládne.